Už 10 let se jednou ročně rozrůstá počet žáků vodňanské základní školy a gymnázia o více než 100 dětí. Důvodem je soutěž 5členných družstev ze škol na Strakonicku, Prachaticku a Písecku s názvem Vodňanský vědomostní víceboj. A co je jeho smyslem? Testování nebo srovnání vědomostí žáků 5. a 9. ročníků, kteří se vlastně rozhodují, kam dál po základní škole. Důležité je, že si kromě ověření vědomostí děti vyzkouší i týmovou spolupráci. Ale nešlo jen o jedinou zajímavou akci, kterou na téhle škole organizují. Například gymnázium, kam dochází 121 studentů, je považováno za takovou téměř rodinnou školu. I díky tomu mají vyučující větší možnost individuálního přístupu a nabízejí konkrétní aktivity, které rozvíjejí školní vzdělávací program. Jsou to různé kurzy, jako je adaptační kurz pro primány, jak 8letého, tak 4letého gymnázia, tradiční kurzy, vodácký, sportovní, zaměřujeme se na přírodovědné předměty, žáci mohou pobývat ve stožci, spolupracujeme na biologických kurzech s Jihočeskou univerzitou. A to ještě není všechno. V projektu Edison, kdy do školy přijíždějí zahraniční studenti, se zase rozvíjejí jazykové schopnosti vodňanských studentů. Další ročník odstartuje už v lednu. Stejnou šanci nabízí pak i roční studium na několika partnerských školách v cizině. A co o tom soudí sami studenti? Tahle škola, jelikož není nikterak veliká, tak se mi líbilo, že tady nabízí takové osobnější pouto, jak už tady mezi učiteli, tak mezi žáky. Ty třídy jsou menší, takže máme rozhodně lepší vazby mezi jednotlivými spolužáky. Známe se mnohem více než ve třídě, kde třeba 30 dětí a ty děti po sobě pomalu ani nic neví, tak my se známe všichni a dokážeme společně vymyslet podle mě mnohem více věcí než v obrovské třídě, která se nedokáže na ničem dohodnout. Vodňanské gymnázium, založené v roce 1952, letos oslavilo po znovu otevření 40. výročí existence. O tom, že je to moderní škola, která umožňuje plnit náročné vzdělávací cíle a má nadstandardní individuální přístup, se můžete přesvědčit už 10. ledna při dnu otevřených dveří.